Tak, máme tady náš první auťák. Trošku jsem se tam, musím říct, nechal napálit, ale nedá se nic dělat, protože já teda nemám úplně dostatečnou úroveň na to, abych si mohl vybavovat nějak ty auťáky, takže dosáhl jsem jenom tady na tohoto, OK, ale to nevadí, já si myslím, že dáme to i tady s tímto. Pojďme si najít, počkej. Tak, hele, najdu nějakou zakázku a rozjedem se teda i tady s tímto špuntíkem na naši první cestu s vlastním Western Starem. Red Wolf Hotel Casino, nekecej. Tak, my máme červenou, takže zabrzdí. Jedeme si pro náklad, měly by to být záclony. Já nevím, jestli tady, možná jsem se mohl podívat na tu svoji zakázku. Ano, pojedeme, povezeme záclony z Las Vegas do Flagstaffu. Je tady ještě něco, pojďme tady se tady to uvidíme. Jo, 431 km a 4 hodiny 43 minut, bude to jenom takovej kontejnérek. Hele, ale pěkný. Pěkný to bude, to se nám bude hodit přímo k tomu tahači, že jo, k malému autu, malý náklad. Tak, pojď, jedem. Ty zrcátka mám moc pěkně, sice v nich je prd vidět, ale... Ale zase, jsou jako takový pěkně. Já bych řekl malinko retro, ale jo. Hodíme trojku, hoď tam zelenou a valíme. Tak, jedem. Jejda, já jedu hodně daleko, čověče, pro ty záclony. Tady už vidím pěkně ten tempomat, tak to jsou rád. No, nádherný Las Vegas, ty brďo, jak vyšitý, to jsou tady ty paláce, úplně tomu rozumím, no. Tak, můžem si možná podívat takhle zvenku. Jsou ty proslulý kasina v Las Vegas. No tak už to teďka projedu, já jsem se kochal, ty brďo, a projel jsem na červenou. No, to mě asi řidiči ukamenujou, OK, tak to se omlouvám teda. Nezvládl jsem to, ale co se dá dělat. Tak kde je to ta nakládka, jak to mám ještě daleko, 3 km, jo. Teď mám zelenou, takže teď bych to mohl třeba jako v pohodě odjet. Furt rovně a... No. A tady už potom bude někde nějaká odbočka doprava. No teďka, už hodím radši blinkra. Tam bude, a už nějaká svět, zblikla mě zelená, takže fajn. Tak. To je úplně tichý, ty brďo. Kam teďka? Doleva. Ale až na té druhé. Tak, tady na té druhé doleva. To je úplně tichý ten motor, čověče, to čumím teda. Dobrou káru jsem koupil. Tak, zastavíme. Jak to tady vypadá? Jo, tady mě pěkně bliká ten blinker v tom zrcátku, no nekecej. A, hele, doleva je volno. Teď jsem to hodně jako protočil. A teďka nevím, jestli nemám jet tady, ano. 4.20 print. Tady budu nakládat, si myslím, nechci kecat. Jo, je to tady. Tady to není moc poznat, ale fajn. Tak, takže toto tady to červený, to je ten náš kontejnerek, který máme převážet. V tom jsou ty záclony. Hele, no, je to takovej trošku sušinka ten můj taháč, no, hele, ale já jsem prostě nemohl koupit lepší páč, to jsem na to neměl level. Úroveň. To mě teda malinko zarazilo. Takže jsem si půjčil jako docela hodně peněz. A... pardon. A ty jsou mě teď na nic, takže já pak budu muset udělat to, že koupím nějaký další tahače, najmu nějaký další řidiče a prostě rozjedu jako tu firmu, no, ale...
Myslel jsem si, že to jsem nevěděl, že ty, jakoby ty auta jsou nějakým způsobem limitovaný, kdy si je můžeš nebo nemůžeš kupovat, no. Tak, zastav, brzda. Přištroubuj ten náklad. Ale toto se k tomu našemu hodí samozřejmě, toto se k tomu našemu tahači hodí, takže jedem. Máme to 432 km a 4 hodiny 30 minut. Nebo 4 hodiny 43 minut. Tak, jak vyjedeme z fabriky, tak hnedka doprava. Tady nic nejede. Tak. Já jsem to vzal hodně jako ze široka, teda hodně jsem si nadjel, ale tak prostě bohužel. Tak. Hele, hele, tam vpravo to vypadá jako Freestart, jo, ten zelený ti po pici. Tady mi trošku to řazení teďka jako moc nerozumím tomu. A už zase červená, ty jo. A tam jede pěkná tramvaj. Tak. Počkáme, ty jo, nemám na to vůbec, už to jede. Nemám na to vůbec štěstí teda. No my jsme se nějakým způsobem vymotali z toho, hele, letadlo, ty bláho. Z Las Vegas, takže teďka Štando Pede, já už ani nevím, jak se jmenuje to město, kam jedem, takže se pojďme podívat. Flagstaff, no, neznám, v Arizoně. Flagstaff bude v Arizoně, takže my jedem, jsem to, ježišmarja. Teď jsem, jo, já koukám po vejrech, ty bláho, to trošku jako nevybral tu zatáčku, já už jsem myslel, že jedem rovně. Nejeli jsme. Tak, takže jestli jsem to dobře viděl, tak my jsme v Nevadě a pojedem teda do té Arizony. Zaber, rozjeď to kamaráde. Tak, hoď tam blinkráčka, výborný. A jedem. No, takže konečně jsme se teda vymotali a teď už zase pojedem tou pouští, ty bláho, takže úplně holaj duša. Kolik můžeme jít? 89, nezmění se to tady. Hele, dívej se, co tady jede za trojnáklad, ty jo. Tak to bych chtěl taky jednou řídit, Tak. Ne, můžeme nechat na té devítce, hodíme tempomat. A jedem, Štando Pede, no hele, nějak se ti moc nechce do toho kopce. Počkej. To je takový slabý autíčko. Nekecej. Takže ano. No teď už to rozjíždí, Hodím tam těch 81 a uvidíme, ale to teda, hele, sušinka to auto, sušinka, no tak to ty záclony nemůžou být přece tak jako těžký. To je zvláštní, no nevadí. Tak, takže valíme, co uvidíme v mapě, jen tak mimochodem. Jo, tady je, tady si můžeme zastavit, tady si zastavím, ano, tam jsou ty místa toho rozhledu, jestli jsem to dobře pochopil. Mhm. Tak jedem. Máme to, ještě daleko, ty brojo, ještě daleko, no, vůbec to neutíká za tím volantem, Následující silniční váhu nemusíš projíždět, přejme ti šťastnou cestu, OK. Toto je ta silniční váha, jo. Aha. Tyhle vidle, já jsem si myslel, že to je něco jiného. Aha, dobrý, co tady je? Tady máme nějaký auto, máme přejet doleva. Tady je nějaký vrtulník, co se tady stalo? Tady spadlo letadlo. No fakt, že jo? Tak dobrý, člověče. Pěkně, zajímavý.
No, fajn, takže to můžeme pokračovat v klidu dál. Já jsem si myslel, že tady bude trošku něco jiného. Mě to trošku, tak malinko mě to překvapilo, ale nevadí. Tak máme to ještě 280 km, 2 hodiny 59 minut. Teď jsme dojeli do nějakého města. Hoďme tady blinker doleva, já si myslím, jo, budeme odbočovat doleva na nějakou dálnici nebo něco takového. Tady už jedu hodně rychle, tak přibrzděme. Tak a kde to bude? Klasika zase červená, že? To nesmí chybět. No a hele, Fénix a ten náš Flagstaff, nebo jak se to jmenuje. Doleva. Ale tady ten vpravo je pěkný, takovej nákladák bych chtěl mít, a ne tady tu moji sušinku, co mám, tyjo. No a hele, tak musíme se na ty, to je nějaký dlouhý, ne? Fakže 24 cosi. To je nějaký Mac určitě, no, jednoznačně. Tak, čekáme, až nám blikne zeleňačka. A pojedeme, hele, tady je vpravo taky Mac. Tady nevím, co se postavilo vedle mě. A už jedem. Teďka je doleva je zelená. Já tam koukám po vejrech, tyjo. Tak, vyjedeš to? No, hele, s odřenýma ušima teda. Tyjo. East Flagstaff. Flagstaff. No, tak tady mám ještě kus. Já jsem měl v blbým pruhu, tyjo. Kolik máme? 2 hodiny 11 minut odpoledne, takže to tam přejedeme ještě za světla. Pohodička. Tady mám pocit, že mám teda přejet doleva. Tady se to bude i nějak zužovat. Vidím tady ty značky. Dobrý. Hele, pojďme se podívat, kde jsme na mapě. Jo, takhle, tady ten Kingman a tady stále teda po té 40 silnice. A to je 40 vydaš odsud. Tyjo, to je dlouhá silnice. No, nějaká dálnice. Tak, ukáž, já se jenom podívám, co tady máme dál. Tady jsou pěkný serpentíny, tyjo. Toto jsou pěkný serpentíny, no ale tak to se nás netýká. Jedem. Máme to 53 km 37 minut do vykládky těch našich záclon ve Flagstaffu, jestli to říkám správně, doufám, že jo. Arizona, jasný, rutišuty Arizona, Texas, pojďme se podívat do mapky. Takže tady přejedeme tu velkou křižovatku, hele, tam jsme za chvilku, já jsem ve Flagstaffu ještě nebyl, takže tam to vyložíme. A bude to hotýlek, jo, fajn, jedem, tak počkej, já to vždycky zavírám něčím jiným tu mapu. Hele, takže, hele, už tady začínají reklamy. Amerikán 100 si, tyjo, nevím, co tam bylo napsané, já to ani nestíhám, čistý cedule. My jedeme teda furt rovně, tady je teda obrovská křižovatka doprava na Phoenix, OK. Tyjo, dívej se na té navigace, co tady je za křižovatku. Neskutečné. Aby jsme se z toho vymotali. Tak naštěstí my jedeme stále rovně, takže my se z toho vymotáme dobře. Vpravo traktor. Fajn, tady je teda nějaká prudčí doleva, ale já se budu držet asi v té pravé straně. East, co si, kde si. Protože si myslím, že tady mám musím potom sjíždět jako by z té dálnice. Tož já se budu držet jako tady vpravo. No, tam už mě to vykukuje. Tam je Page, 1 mile. Tak jo, a tady už je vidět na navigaci, už je vidět sjezd. Máme to 14 km, 14 minut. A teď nás tady předjíždí nějaký zeleňák, tyjo. Tady policajti, já hodím blinkra, protože mírem teda doprava.
jsem tady měl dávat na stopce přednost, ale tak jsem to nějak typl, že tady nic nepojede. Tak, rovně. Zprava, jo, by mohla jet. Tak. Objevil jsem další město. Jedem rovně, jo, a tam hnedka za křižovatkou, jestli se nepletu, tady to je dost blbě vidět teda. Takže se podívám radši tady, jak to... No, tady je to vidět úplně stejně blbě, takže podle mě na té křižovatce tady hnedka doleva, jak vyjíždělo to červený auto, a pak hnedka doprava. Asi jo, už to tam, už tomu rozumím. Jo, je to tady. Tak. Takže jsme zde. No, já to tam samozřejmě zaparkuju, hoši. To... Tady s tímto to půjde úplně samo. Takový trpasličí autíčko, no, to mě trošku zamrzelo. Toto, no, dobře. Tak. Tak. Takhle. No, tak to jsem trošku nevybral, ale OK. Tak, zpátečka. Co tam dělá? Ten tam leští vrata, nebo co? Ten borec. Hele, teď jsem to zase nedal, jo? Tak to jsou teda ňouma. To jsou teda ňouma. Tak, brzda. Zabrzdit, vypnout motor, vypnout světla. A odevzdat náklad. Tož... 444 km, 33 minut, spotřebováno 45,5 galonu a dostal jsem se na 6. úroveň, no nekecej. Kolik peněz? 4287, můžu si teda vybrat něco jiného. Ale dlouhý vzdálenosti to já až tak jakoby nechcu. Dáme si tady toto, nějaký speciálky, co toto je. Nebezpečné náklady. Hele, dáme tady toto, dáme nějaký nebezpečný náklady, je co nějaký speciálky. Takže, hele, máme za sebou první jízdu s mým novým tahačem, který teda popravdě no, mohl být větší, ale nedá se nic dělat, takže uvidíme, kam se posuneme příště. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Za nějaký podměty, nápady, no a budu se těšit příště. Mějte se fajn a zatím čau.